Málem přežil od chlapky, vy. No to je něco pro ně. Příjemný, ale. To je dobrý tohle, ty vole. Mě lidi jezdí každý den, takhle. No. Ty umej ty děti, víš co, ostříkat. To uschnou za chvíli, ty děcka. A že se nám jako umyjou od té soboty, víš co. Co mají jen takový rybík, ale. Thank you.